Možná je právě na čase se zeptat pana magistra Křihovláka jednak na tom, co tady, jaké tady kroky podnikla dosud městská část. A potom máme tady paní zastupitelku Pavlu Hájkovou, která možná po té, co i co vyslechla tento obsáhlý, jako řekněme, příkladový materiál, na to bude chtít nějak reagovat. Tak, možná dám panu magistru Křihovláku, máte ještě čas, výborně. Tak, že by jenom shrnul, co městská část dosud udělala ve věci koncipování té vily. Děkuji, dobrý večer. Já jsem ještě na začátku chtěl opravit, byl jsem představený, že mám na starosti komunikaci s veřejností. Ten můj úkol není tak veliký, já jsem koordinátor komunikace s občanskými sdruženími a převážně témata, která právě vnášejí občanské sdružení směrem k městské části, se snažím tlumočit do úřadu a nacházet pro ně nějaké pochopení a rezonanci v té agendě úřadu. K tématu Čapka jsem byl přizván trošičku nouzově, protože nejsem koordinátorem teda ani těchto příprav. Těmi je sám pan starosta se svým šéfem svého sekretariátu, panem Konečným. Já jsem hodně apeloval na to, aby si našli čas a přišli sami představit ten postup a ten konkrétní pokrok, který v tom dělají. Nicméně došlo k nějaké časové kolizi a dneska mají, městská část má vernisáž výstavy fotografií osobností Prahy 10 na zámečku a oni tedy díky té kolizi nemohou být tady. Tudíž já jsem byl přizván minulý týden k tématu Čapkovy vily na Praze 10 a budu se vám teda snažit tlumočit to, co jsem vyzvěděl na zasedání pracovní skupiny a při setkání v pracovní skupině k Čapkově vile, která funguje už teda nyní na Praze 10. Tak bude to pár bodů, tak začnu tím. Jednak mám vyjádřit jakoby dobrou vůli a dobré přesvědčení, že nákup vily byl od Prahy 10, od starosty dobrý krok, on je přesvědčený, mám to tlumočit vám, jak zachránit kulturní dědictví, jehož by mohl potkat nejasný osud. Váží si toho zejména proto, protože vnímá, že v té vile, ta vila může fungovat pro Prahu 10 jako určitá trvalá identita, trvalá značka nebo trvalá hodnota, se kterou se Praha 10 jakožto městská část může spojovat. Dokonce o tom mluví slovy něco jako Praha 10, město bratří Čapku, jako určitá vize, určitý label, určité pojmenování, se kterým by rád nějaký do budoucna pracoval. Takže co se nyní odehrálo od té koupě? Byla vytvořena pracovní skupina, jejímž členy jsou lidé z městské části a přizvaní odborníci z muzejního provozu. Já bohužel nebylo mi dovoleno, abych jmenoval ta konkrétní jména. Kvůli tomu, aby ti lidé nebyli vystaveni nějakému tlaku nebo nějakému dalšímu nevím čemu, ovlivňování. Co bych rád řekl, skutečně teda tlumočím to, co jsem vyzvěděl, takže rád pak. Jsou tam jenom, pro vaši představu, jsou tam lidé z památníku Karla Čapka ze Strže anebo ze společnosti bratří Čapků a vím, že i tady mezi vámi vlastně vidím minimálně jednoho zástupce té pracovní skupiny. Tato pracovní skupina, jejímž hlavním cílem je, aby připravila možný scénář, jak dál má Praha 10 s vilou zacházet. Tento scénář nebo scénáře by měla předložit komisi pro téma Čapkovy vily, která má vzniknout již na nejbližším zasedání zastupitelstva, které bude už 10.2. Komise by měla být následující složení pro vaši představu. Měli by tam být 4 lidé z Ministerstva kultury, měli by tam být 3 úředníci městské části, 1 zástupce té pracovní skupiny, která připravuje ty možné scénáře a 1 člověk, který by měl zastupovat tu budoucí organizační jednotku, která by měla tu vilu v těch následujících, pro to následující období spravovat a připravovat. Bude-li nutná starosta nebo vedení desítky si uvědomuje, že bude pravděpodobně nutná rekonstrukce, chce, aby v letošním roce se na ní začalo připravovat, nebo čekává však, že takovýhle kroky proběhnou dřív než v roce 15-16, jakoby možná dále. Desítka na toto konto ve svém rozpočtu, který má nyní schvalovat 10. února, vyčleňuje
sumu, která teda, jak jsem dobře pochopil, je v řádek jakoby milionů až desítek milionů na tu přípravu té věci. Nicméně tuto položku jakoby není mi úplně jasná, protože ten balíček obsahuje nějaká rezerva starosty a obsahuje ještě víc vlastně agendy. Nicméně má tam být nějaký podstatná částka, za kterou už se jakoby má něco dát udělat. A další s otázkou, se kterou se nyní vedení desítky zaobírá, je, jakou vhodnou organizační podobu by mělo mít těleso, které bude tu vilu a její provoz spravovat. A pokud jsem dobře pochopil, zvažují právníci a lidé z Prahy 10, zvažují mezi třemi, pravděpodobně mezi třemi způsoby nebo třemi formami. Obecně prospěšná společnost, příspěvková organizace města a nebo akciová společnost. Nechtějí přiřazovat tu vilu některým ze stávajících existujících příspěvkových organizací. Tak, odborníci na muzejní provoz a na kulturní dědictví z té pracovní skupiny velmi apelovali na tom zasedání, které bylo toto úterý, aby byl vytvořen podrobný seznam majetku, podrobný pro posudek, podrobnější evidence, popisy, srovnání a tak dále. Upozorňují na riziko, které může nastat při vystěhování těch současných obyvatel, kteří tam mají ten dům opustit snad ke konci ledna. Již dnes tam funguje nějaká bezpečnostní agentura, která má být posílena a tak dále. Prostě všichni ti lidé, kteří mají zkušenost s tím kulturním dědictvím, tak apelovali na velmi precizní zacházení. Padla tam otázka také na tom jednání, zdali má být vyhlášena celá památka jako soubor i s těmi věcmi, co by to znamenalo, nebylo zatím jakoby důsledně dopovězeno. Odborníci té pracovní skupiny apelovali na vedení města, které nemá a přiznává, že nemá vlastně zkušenost, nevlastní žádnou muzejní sbírku v tuto chvíli, samo ji nespravuje, nemá vlastně na to jakoby samo dostatečně velký aparát a dostatečně odborný aparát, tak apelovali na to, aby vlastně, nebo že bude nutné, pakliže má desítka tu vilu s tím souborem provozovat, takže bude nutné se naučit nebo nějakým způsobem začlenit do stávajícího muzejního provozu a de facto stát se jakoby součástí nějakého širšího kulturního muzejního dění. Je otázka, zdali teda, co tady naznačil pan architekt Lukeš, s čímž já souhlasím, že by pravděpodobně měla být ta vila, ona je v nějakém režimu teda památkovém, ale asi by měla být jaksi vinový zvažováno, teda do jaké míry bude prohlášena za, opravdu za kulturní památku. Protože se domnívám, že to kulturní památka je. Je to už jenom, když si člověk vezme, jakou osobností Karel Čapek je, to není jenom náš jaksi spisovatel, on je to opravdu světový spisovatel, skutečně v tom pravém slova smyslu, takže je nutné brát v úvahu i toto. A pochopitelně pak je tam ještě ta zpětná vazba, která souvisí s tím, že jestliže jsou tam tyto předměty, tak do jaké míry postupovat, teda, když se vytvoří, ať už je to OPS, nebo nejméně šťastné mi připadá teda akciová společnost, se přiznám to. Mě trošku zarazilo, když jste řekl, ale myslím si, že by to mohla být opravdu OPS nebo jaksi příspěvková organizace, teda spadající pod gesci teda městské části, což je jako lepší, nebo teda opravdu nějaký takový muzeálně jaksi postavená organizace, protože je potřeba brát, že zcela jistě bude zájem nejen teda od běžných návštěvníků, ale třeba i od bohemistů nebo lidí, kteří se zajímají teda z odborného hlediska o tu památku a potřebují teda nějakým způsobem mít zpětnou vazbu, takže i na to je potřeba myslet. Takže jenom tohle. Já si myslím, že pomalu udělím slovo vám, divákům nebo návštěvníkům dnešní diskuze, a možná protože vím, že paní zastupitelka Pavla Hájková, která tady mezi nás přišla, čímž tady také vítám, musí odcházet, tak bych jako první slovo udělala jí a poprosila jí nějakou reakci na zde řečené. Děkuji. Dobrý večer, já se omlouvám. Děkuji za slovo. A jednak bych ráda navázala na svého předřečníka, abyste si trošku udělali obrázek, jak to chodí na radnici Prahy 10.
vznikla pracovní skupina, kam jsme nebyli přizváni ani my opoziční zastupitelé, ani zástupci občanů. Má vzniknout komise, o které jsem se dozvěděla vlastně před chvilkou, kam opět nebudeme přizváni ani my, ani zástupci občanů, což mě připadá poněkud podivné. Já, když jsme poprvé na jednání zastupitelstva vlastně jednali o Čapkově vile, tak já jsem preferovala tu variantu odkupu Čapkovy vily státem. K tomu bohužel nedošlo, tak samozřejmě jsem podpořila variantu, aby Čapkovu vilu odkoupila městská část Praha 10. Samozřejmě Čapkova vila je velký unikát, jsem ráda, že je ve vlastnictví městské části, ale co mě vadí, a to vlastně chci teď tady zmínit, je to, co bych nazvala politickým marketingem, který rozjelo vedení radnice Prahy 10 v čele s panem starostou Zoufalíkem. Karel Čapek podporoval občanskou společnost a určitě by byl proti tomu, kdyby došlo ke zneužití jeho jména nebo jeho odkazu k reklamním účelům vedení radnice Prahy 10 před volbami do poslanecké sněmovny. O co se jednalo? Možná si vzpomenete, že Praha 10 radnice se rozhodla zrealizovat kampaň, kterou nazvala Praha 10 vzpomíná na bratry Čapkovi. Proti takovéto akci bych neměla nejmenší výhrady, kdyby byla vedená seriózně a ne s cílem podpořit kandidáty do poslanecké sněmovny za hlavu vzhůru ODS a ČSSD. Celá kampaň stála obecní kasu 2 miliony. Konkrétně, co mě na tom zaráží, technické zabezpečení festivalu, jeho součástí bylo neprofesionální představení, které pojednávalo o životě bratří z Čapků, stálo přes 500 000 korun. Přesně 537 000 korun. Už jsem vůbec nepochopila, proč součástí této kampaně vystoupila divadelní show Partička, kterou znáte z televize. Tato show stála 605 000 korun. Jediné, s čím bych souhlasila, bylo vydání novin Pátečník Prahy 10, ale co mě opět na tom vadilo, že tyto noviny byly vydány těsně před volbami do poslanecké sněmovny. 2 miliony nejsou zase tak malá částka, aby se dali zbůh darma vyplýtvat na akce, které souvisí s propagací vedení radnice Prahy 10. Proto i já, i občanská sdružení, i my opoziční zastupitelé budeme situaci kolem Čapkovy vily dále sledovat a budeme se snažit, aby nedošlo k zneužití odkazu Karla Čapka. A pak mám ještě dotaz na závěr, který už vlastně trošku zmiňoval tady pan ředitel. Vy jste zmiňoval, že došlo k soupisu fotografií a listinných záležitostí v Čapkové vile, ale zajímalo by mě, proč nedošlo k soupisu všech těch předmětů a obrazů, které tam jsou. Já jsem Čapkovou vilu navštívila na podzim a vím, že ty předměty mají určitě nemalou hodnotu. Děkuji za pozornost. Na to rád odpovím. Je to pouze systematický, nebo je to jako vlastně systémová záležitost. Ten soupis, který tam byl prováděn teda soudním znalcem. Samozřejmě bylo to součástí teda jak té stavby jako takové, to znamená vily jako takové, a pak pochopitelně tam byl oceněn majetek, vnitřní majetek vily. To prováděla celkově kancelář, která tím byla pověřena. To jsme nedělali my. A na základě dotazu nebo na základě žádosti na Ministerstvo kultury jsme byli požádáni a také jsme to dělali za úplatu jako instituce. To bych jenom rád, jak si řekl, že to nebylo, že by jsme Praze 10 vyšli v tomto případě vstříc, teda jenom tak, že něco uděláme, protože jsme pochopitelně, naši zaměstnanci jsou normální zaměstnanci, teda státní správy, a nemohou jen tak, že někdo řekne něco udělat. Teda. Takže byla udělaná dohoda a my jsme sepisovali pouze část toho majetku, teda nebo respektive toho, co tam je. To znamená, že jestliže tam byly obrazy, jestliže tam byl nábytek, jestliže tam byly koberce, tak na všechno by měly být znalecké posudky z jednotlivých, teda dá se říci, jakoby oboru nebo části. Teda. Takže proto jsme tam dělali jenom pouze tu jednu část. Asi tak. Ale jinak by to mělo být celé. V podstatě byste měli mít možnost, nebo měla by být možnost, teda byl proveden soupis celého majetku. Vily. Jakým způsobem, to netuším, ale říkám, my jsme dělali pouze tuto dílčí část.